V samém srdci Evropy, přímo v historickém centru Stověžaté Prahy, můžete společně se svými nejbližšími zažít netradiční chvíle v podobě pivních koupelí a lázeňských procedur. Vaše chvíle pohody však mohou začít už o něco dříve. Pohodlnou cestu do pivních lázní Bernard vám mohou zajistit naše luxusní vozy. Jejich řidiči vám na přání poskytnou originální pivní sek Bernard, vyrobený z těch nejkvalitnějších českých surovin, jako welcome drink. Pokud se rozhodnete pivní lázně Bernard navštívit, nepotřebujete mít sebou vůbec nic. Vše potřebné, jako jsou osušky, pantofle nebo wellness prostěradla, budete mít na místě zdarma k dispozici. A to i v případě, kdy nás navštívíte jako skupina. Po příjezdu do jedné z našich provozoven pivních lázní Bernard vám náš personál představí pivní proceduru a vše vám ochotně vysvětlí. Vědomě si zakládáme na komorní a nerušené atmosféře lázní. Během procedury svým hostům poskytujeme soukromí a proto ani náš personál nepřijde do styku s klienty v době, kdy jsou nazí. S přípravou blahodárné pivní koupele je spojena i příprava originální receptury bohaté na vitamin B a proteiny, vycházející z mistrovské práce sládka pivovaru Bernard pana inženýra Miloše Kotoulka. Takto připravené koupele pomáhají správnému prokrvení, regeneraci pokožky i vlasů a přispívají také k detoxikaci celého organismu. V průběhu koupele si dle vaší libosti můžete sami čepovat nepasterizované pivo Bernard, které je vyráběno z nejkvalitnější odrůdy českého chmele. Pro dokonalý požitek z jeho konzumace vám na přání můžeme servírovat k pivu i občerstvení v podobě domácích klobásek, nakládaných sýrů a utopenců. Doplňkovou součástí naší lázeňské nabídky jsou i relaxační masáže, které vás po vykonání blahodárné koupele příjemně navnadí na konečnou etapu celé procedury. Tou je ničím nerušený odpočinek. Každý náš host dostane na závěr originální suvenýr. Pivo Bernard s historickým uzávěrem dle vlastního výběru a lázeňský certifikát o absolvování. Pro ty náročnější pak máme připravenou dárkovou řadu naší luxusní pivní kosmetiky a koupelových doplňků. O vaše zdraví nám jde totiž především. Ne nadarmo náš slogan proto zní: léčíme vaše tělo zvenku i zevnitř.